Takže jsem do toho učil, ne? Poslouchej, a teď jsem měl, to byla píčovina, ne? Teď jsem měl z té Český Lípy, jel jsem autobusem, ne? Jako řeknu jinak. A teď sedím takhle u toho okna, veď, a teď jsem mi tam hodil takový ty fakováky 2. Hodil jsem tam těžkého čmeláka. Ty vole, řvala, ty vole. Normálně řvala, fakt řvala, ty vole. Já jsem viděl, jak jsem odjížděl z toho autobusáku, tak ta normálně řvala, ty vole. Já říkám, tak o tom to je, ty vole. To je základ, jsou jaký ty zážitky. A my už jsme si jen dali, ty vole, víš, jak leta třeba, víš? Jste neměli čmeláka. No, leta jsme neházeli čmeláky. Dělala taky čmeláka na tebe. A čmeláka normálně. Dělala tu Ale měla ani tak čmeláka. včelku Máju. A zase dělala včelku Máju. Víš, ale to vždycky bylo moje. Hele, já mám zase nový přírůstek do rodiny. Jmenuje se to Eda. Eda, jo. No, chceš vidět malýho Edu? Malýho Eduarda, tak to byl nějaký živočich. No, je to živočich. Je to vlastně velký živočich.